Takže čau ty lidi, dneska tady je zase taková malá informačka, je tady se mnou můj velmi nový kamarád. Pepa? Ano, chodí se mnou do školy a chtěl jsem toto natočit, protože chtěl, aby se moc zmínil ve videu, pak s ním natočím nějaký videa z Minecraftu a pověz, čeho budeme natáčet. Budeme natáčet z Minecraftu 1.7.5 nebo 1.7.2. 1.7.4, nezapomeň. No, taky. A Honzovi jsem ukázal dobrý texture pack. Já vám ho ukážu, udělám samostatný video, ukážu vám všechno. Je to, stáhněte si to, dám to do popisku videa, určitě si stáhněte, je to moc dobrý. Pokud byste chtěli natočit nějaký horor nebo dobrodružný film, tak určitě toto se na to výborně hodí. A ještě možná, ale fakt jenom možná bude s Team Fortress 2, jestli budeš mít čas. No, teďka mám fakt dost velký, dlouhý čas. No, takže bude asi Team Fortress 2, nevím to přesně. A tady ta informačka je jenom o tom, že jsem chtěl tady Pepu zmínit ve videu, aby měl, pak když bude chtít, tak si určitě natočí své vlastní video, akorát já tady mám další video na můj kanál. A jak jsem už zmiňoval s mým druhým hostem, takže kdo vymyslí pro nás všechny, takže to bude, já vám řeknu přezdívky, takže JPGM LP a tady Pepa. Pokud pro nás takhle všechny vymyslíte celý kanál, já nevím, jako je Viral Brothers, tak něco takového, tak můžete s námi natočit Minecraft film, teda všechny Minecraft filmy, ale pokud vás vybereme. Asi si pojďme zahrát na Game Team na kreativ? Ano, natočíme video na Game Teamu, ale tohle je jenom informačka, takže já se s váma takřka můžu rozloučit a ahojky.